Klíště je jeden z nejkomplikovanějších, ale zároveň nejzajímavějších a ne zcela probádaných parazitů vůbec. Tento unikátní roztoč je objektem zájmu mnoha badatelů po celém světě. V jeho výzkumu jsou ale úspěšní i badatelé z Českých Budějovic, kteří v rámci svých laboratoří Biologického centra Akademie věd a Jihočeské univerzity studují molekulární podstatu mnoha dějů probíhajících v klíštěti jak v průběhu jeho vývojových stádií, tak i během přenosu závažných nemocí, které tento roztoč přenáší i na člověka. Klíště je úžasný parazit. V evoluci dokázali vyvinout chemické nástroje k přípravě hostitele, na kterém se chystají zůstat 7 dní. My se zpětně můžeme vlastně z těch zdánlivě a zcela jistě pro praktický život negativních důsledků adaptace klíšťat k parazitismu poučit. A to skutečně děláme. A dělají to dobře. Už v roce 2009 se ještě doktorandovi Ondřejovi Hajduškovi povedlo popsat proces, jakým klíště zpracovává železo z krve hostitele pro svůj vlastní prospěch. V průběhu svých experimentů pak objevil v klíštěti novou bílkovinu, kterou pojmenoval jako feritin 2 a začal přemýšlet o jejím využití pro vakcinaci. Použití feritinu 2 pro vakcinaci za účelem zabránění sání klíšťat mají badatelé z Českých Budějovic patentováno už několik let. Dnes má Ondřej Hajdušek svůj vlastní badatelský tým, se kterým se snaží posunout svou vakcínu zase o něco dál. Co my tady u nás chceme nyní dělat, je přijít s vakcínou a může to být vakcína proti feritinu 2, ale může to být vakcína i proti jiným klíštěcím genům, kde my nějak to klíště touhletou vakcínou změníme a toto klíště nebude schopno přenést na zvířata, včetně člověka, patogeny. Simulovat v laboratorních podmínkách přenos původců způsobujících například klíšťovou encefalitidu či lymskou boreliózu z nakažených klíšťat do zvířat je obecně pro biology komplikovaný problém. Badatelé z Českých Budějovic ale toto jako jedni z mála dokáží a dnes ve svých laboratořích zvládají přenos původců hned několika nemocí, a to včetně přenosu patogenu obávané lymské boreliózy, což je zásadním úspěchem a dalším nutným krokem pro testování nových vakcín, léků či chemikálií právě proti tomuto onemocnění.